Dobrý večer, tady z nebe se ozvaly nějaký hlasy, zvony. Chlév. Tak tady z maštele. Mě to hned připomnělo takový vtip, já ho musím říct na začátek rovnou. Jak umře současný premiér a přijde za ním anděl a říká mu, tak Andrej, jako, půjdeš do nebe nebo do pekla? A on, to si jako můžu vybrat, jo? No, můžeš. Ale já bych potřeboval nejdřív vidět, jak to tam chodí, že jo, v tom nebi a v tom pekle. To si taky můžeš podívat, normálně to mi ti ukážeme, jako než se rozhodneš. Nejdřív bych se koukal do pekla, tak leze do pekla. Tam pařba strašná, kapela skvělá tam hraje. Úžasná zábava. Mariáš tam hrajou. Takhle to tady chodí, jako v pekle, jo. No, takhle to tady chodí, normálně každý den. To není špatný. Kouknu ještě radši do nebe, abych nějak se nenapálil. Koukne do nebe, tam je všechno krásný, čistý, bílý. Jedí tam tvaroh, zapije ho mlíkem. Zpívají tam ty andělé, takhle. A on tak chvilku tam jako se trvá a pak říká, já bych šel přece jenom do toho pekla, tam se mi to zdá takový jako zajímavější. Tak ho tam strčejí do pekla, zavřu za ním dveře, hned mu dají poutá na zem pěkně, kartáček na zuby, s tím dají, vydrhneš ten, tu chodbu, do večera bude jak diamant. On je jako z toho trošku zaražený a říká, předtím to tady vypadalo jinak, tak jako bylo to taky hezčí. A oni, no, to je předvolební agitace. Tak jsem si přitom vzpomněl, přitom, jak se zvozval z nebe ten zvon, zvonek, vlastně z maštele. Já ještě než začneme, vlastně docela jste mě překvapili, že máte takovýhle zájem o pokročilejší jako výklad, jak jsme to, my jsme to nazvali, Honza minule říkal, kdo by chtěl zase ty sny, já jsem říkal sny, už jsme přece tady jako nějak, jsme se tomu věnovali. O, tak to už jako pro pokročilý, jsme to nazvali výklad snů římská dvě. Takže tomu bychom se dneska zkusili večer věnovat. Ale ještě předtím jsem vám chtěl ukázat takovou knihu, která si myslím, že stojí za pozornost a opravdu ji považuji za takový malý zázrak. Poslal mi asi už teď možná rok, nebo jak dlouho, mi napsal chlapík, že napsal knihu, že se sám vylečil ze schizofrenie, což je v podstatě taková, právě proto říkám, že to je malý zázrak, protože kdo někdy se setkal s někým, kdo je diagnostikován jako schizofrenik, tak ví, že to je v podstatě konečná. Jako téměř ve všech případech je to tak. Myslím ve smyslu té diagnózy, ve smyslu té léčby, která je, jako tady je považovaný za léčbu, to, že narvou ty lidi medikamentama. A víceméně, on taky tuhle tu informaci dostal, jako každý, kdo má tuhle diagnózu, běžte domů. Byl i na tom uzavřeném pavilonu, takže zažil všechny ty hezké věci. No a řekli mu, běžte domů, berte prášky a když ty prášky přestanete brát, tak počítejte s tím, že zase se sem vrátíte. Tak jako to řeknou každému, protože tomu oni věří. Jo. No tak tenhle ten Jindra Ješík si prostě řekl, že to takhle nebude. Šel domů, přestal brát ty prášky a myslím si, že zvolil metodu indiánského bojovníka, neboť teda já to občas radím těm lidem, kteří jsou v této situaci, málo kdo to zvládne, chápu to, je to velmi komplikovaný. Musíte vlastně pozorovat to, co se, ten člověk musí pozorovat, co se v něm odehrává a nesmí tomu prostě věřit. Prostě tomu nesmí věřit, musí vědět, že to je prostě nesmysl, že tam mysl mu nabízí kraviny a on tady třeba říká, co vám řekne ten doktor, řekne vám, že váš mozek má jinou chemii. A on tu chemii vám vrátí tím práškem do té správné rovnováhy. Ale neřekne vám, že protože jste uvěřili bludu a protože jste mu opravdu silně uvěřili, tak jste si tu chemii proměnili.
To znamená, že když tomu bludu přestanete věřit a vydržíte to, tak se to vrátí zpátky, protože takhle tělo pracuje, takhle se tělo chová. No tak tenhle ten Jindra Ješík prostě o tom napsal tu knihu, poslal mě to, jestli, co si jako o tom myslím, tak jsem mu napsal, že jsem z toho úplně nadšený. A on je taky hodně nadšený, říkal, to je skvělý, to je úžasný. Já teďka budu zakládat centra pro tyhle ty lidi, jo, a budou se léčit tuhle cestou. No, tak jsem ho zároveň ještě upozornil na ten fakt, že to je zcela výlučná. Jo, to bych chtěl rovnou říct. Je to, rozhodně to není pro 8 lidí z 10, ale myslím si, že to je pro 2 lidi z 1000. Bych tak já si troufnul odhadnout. Ale přesto, každý, koho by to zajímalo, ono totiž myslím, že stojí za to, já to takhle ještě ukážu na kameru. Ještě bych k tomu chtěl říct, že samozřejmě ta kniha není určená jenom lidem, kteří jsou postiženi touhle diagnózou, ale je určená i blízkým těchto lidí, se kterými taky docela často konzultuju. A oni jsou buď na hranici zoufalství nebo zmatenosti, nechápou, proč se ten člověk chová tak, jak se chová, proč si myslí to, co si myslí, proč dělá to, co dělá. A tak tahle kniha jim může vlastně pomoci i k tomu, aby si zkusili trochu představit ten svět, ve kterém ten postižený člověk žije, jak se do něj dostal a jak, dejme tomu, se zase z něj může dostat ven. Myslím si, že to je úžasný a je to samozřejmě zcela jako mimo ty běžné zaběhané cesty, jo, který jsou, o kterých věříme samozřejmě, že jsou ty jediný, protože takhle jsme prostě hypnotizovaní. Kniha se jmenuje Cesta ze schizofrenie, napsal to Jindra Ješík. Tady už jsme se s paní s jednou domluvili, on mi jich poslal 20, protože za odměnu, že jsem mu tam napsal doslov, tak mi jich poslal 20, tak já si jich 10 nechám a 10 jich můžu tady prodat, když by někdo náhodou chtěl, tak jich 10 tady bude k dispozici. Dohodli jsme se za cenu 150 korun. Já jim mám teda zadarmo. Jo, takže když je prodám, tak mám zaplacený ten doslov. Tak dneska bychom teda se měli věnovat tomu tématu výklad snů Římská 2. A já jsem uvažoval, kudy vlastně na to. A řekl jsem si, že bude nejlepší nejdřív vlastně načrtnout. Myslel jsem si, že by bylo dobrý potom si třeba si kouknout na jeden nebo dva konkrétní sny a ukázat si, jak se teda vykládat dají pro ten případ, že bychom se pokusili jim porozumět. Chtěl bych říct, že, a mně se to docela děje často, lidi díky těm přednáškám na tom YouTube nabili dojmu, že jsem takový jako jukebox, do kterého hodí prostě mail a z toho vypadne výklad snu. Není to tak. Není to tak, prostě. Když chcete snu opravdu porozumět, tak to, co nejprve potřebujete zjistit, není ani tak to, co ten sen ukazuje. Protože sen může ukazovat spoustu věcí a v různých případech stejný sen znamená něco jiného. Nejpodstatnější je, a já to proto na té konzultaci většinou dám víc prostoru tomu člověku, ať mi řekne něco o svém životě, o svém postoji k životu, o tom, jaký je jeho vztahový pole, jak vnímá svoje děti, jak vnímá svoje zaměstnání a vůbec svoji situaci tady v tom zvláštním světě. A teprve ve chvíli, kdy mám aspoň trochu představu o tom, jak on asi ten svět vidí, tak samozřejmě, když mi pak vypráví svůj sen, tak si trochu dovedu představit, co ten sen možná říká. Rozhodně bych jako základní pravidlo pro pokročilejší výklad snů řekl, že snu nemůže nikdo rozumět lépe, než ten, komu se zdá. Rozhodně každý, kdo se na to dívá zvenku, může být užitečný jako ten, kdo ukáže na něco, co člověk sám nevidí, protože nevím, možná jste taky někdy měli tu zkušenost, že to ego je vlastně jako něco slepá skvrna v oku, skrze ego vlastně nevidíme spoustu věcí, to je taková taky jaký pravidlo psychologický, zajímavý a docela platný, že to, co člověk sám u sebe
pozoruje jenom s nejvyššími obtížemi, to z pohledu okolí je zcela zjevné. Je to hrozný, jo? Člověk by řekl, že to je až nespravedlivý. Ale prostě takhle to je. Takže všichni vědí, kdo vy třeba jste. A pro vás to může být velký objev, když potom si toho třeba všimnete. Takže z tohohle hlediska je samozřejmě užitečný naslouchat každému, nevěřit nikomu. A pokud vlastně chci pochopit, co mě říká můj sen, tak mě nezbývá, než se stát tak trochu někým jiným, kdo se na mě dívá zvenku, ale zároveň neopustit svoje vlastní stanovisko. Takže další pravidlo, které je dost podstatné, a řekl bych, že to už málo kdo dodržuje, je, že výklad snu probíhá na takzvaně objektový anebo subjektový rovině. Ta objektová rovina znamená, zdá se mi, že ke mně přišel můj soused a vyrazil mi dveře mýho domu. Pokud se dívám na ten sen objektově, potom se začnu dívat tak jako s určitým podezřením na toho souseda. A začnu si říkat, to je panečku, panáček, co pak má asi za lubem? A může to zlepšit sousedský vztahy natolik, že se člověk třeba stěhuje pryč. Protože primárně sahnul ve výkladu k objektové rovině. Zatímco z hlediska teda nějaký poctivosti vnitřní je určitě vždycky dobré dívat se na sen primárně z roviny subjektový. To znamená, ač je to někdy velmi nepříjemné, představit si, že to není soused v tom snu, ale je to můj stín. Je to moje méněcenná stránka, která se ke mně dobývá. Jo. Řeknu rovnou klasický příklad velmi dobrýho snu, který mi vyprávěl kamarád. Seznámil se s jedním chlapíkem, začali spolu vést nějaký takový řeči, řekl bych i trochu jako vědecký. Ten člověk se považoval za vědce a tady toho mýho kamaráda velmi okouzlil a tak s ním rozprávil o vesmíru a o těch všech věcech. Hodně se zpřátelili a najednou přišel sen, takhle podobně. Najednou přišel sen, ve kterém tenhle ten můj kamarád přijímá návštěvu. Tou návštěvou je tady ten jeho známý. Přichází k němu, vstupuje do domu. A on jak zavírá dveře, tak najednou se tam objeví někdo jiný, takovej hoštapler, a cpe se do těch dveří. A tenhle ten můj kamarád zavírá ty dveře, tam toho tam nechce pustit. Chtěl tam pustit jenom toho svého známého, toho svého kamaráda. A tenhle ten se tam stejně nějakým způsobem dere. A protože tenhle ten můj kamarád je trochu duchovně jako na výši, tak ještě k tomu mu přišla informace, to je to, co říká Jung, pokud ve snu se ozve hlas, berme to jako zprávu bytostného já. A berme to velmi vážně, jo, protože to není zdaleka pravidlo. Tak v tomhle případě se ozývá hlas a ten říká, pokud do svého srdce pouštíte nějakého člověka, pak nutně tam musí vstoupit i jeho stín. Neboť ten člověk tam bude vstupovat celý. Nejenom to, co z něj vidíme, ale i to, co z něj nevidíme. Nejenom to, co on si o sobě myslí, ale i to, co on o sobě neví. To všechno vstupuje do toho srdce, pokud mu to srdce otevřeme. Takže to je, myslím, velmi zajímavý sen. A i v tomto případě bych řekl, že primárně je rozhodně daleko lepší dívat se na tento sen z hlediska subjektovýho. Tedy vzít to jako informaci, že já otvírám to srdce a já musím předpokládat, že s tím, co o tom člověku vím,
vstoupí i ten jeho stín, to znamená, že můžu být překvapený. Jo? V určitých situacích můžu být třeba zaskočen projevem stínu toho člověka, což se zrovna v tomhle případě docela jako slušně potvrdilo. A samozřejmě sekundárně, ale to si myslím, že snad není až tak velký objev, je třeba připustit, že stín má úplně každý člověk. I ten, kdo sám neví, že má stín. Většinou tyhle lidi mají stín úplně nejhorší. To jsou ty, takový ty, jako se říká, čím světlejší, čím vyšší stín, tak tím horší potom je ten hnůj, který je za tím stínem skrytý, nebo za tím světlem skrytý. A většinou na něj potom dřív nebo později narazíme. Takže vrátím se k tomu pravidlu. Je dobře, pokud řeším svůj sen a snažím se mu porozumět, prostě primárně přistupovat k němu subjektově, tedy všechny jednající postavy jsou moje aspekty. Jung ještě někde říká, nevím, jestli to platí úplně ve všech případech, někdy je to totiž matoucí, a to z toho důvodu, že opravdu dost často ve snech vystupují lidi, který známe. Když se na to podíváte tak nějak percentuálně, tak by se skoro dalo říct, že zhruba tolik lidí, kolik znám, a zhruba stejný počet lidí, těch, který neznám, vystupují ve snech. Takže přijde nějaký muž a vidím, že to je prostě vagabund. Ale neznám ho. Neviděl jsem ho. Nebo přijde prostě Andrej a peklo je úplně jiný. Jo. Takže v tom případě on tam dává takový zvláštní rozdíl. On říká, že ty, je to už trošku komplikovanější, ale zkusme si to představit, že postava, kterou znám, může být aspekt, kterého jsem si u sebe vědom, ale v tomto ohledu ne. Jo? Rozhodně to neznamená, že musím hnedka o tom, jak říkám, o tom sousedovi přemýšlet jako o nějakým podezřelým člověku. A zároveň ta postava, kterou vůbec neznám, reprezentuje buď modelovou situaci, jo, která se vyskytuje prostě za všech okolností v té podobné situaci, případně může reprezentovat tu složku, kterou jsem si u sebe ještě vůbec neuvědomil, kterou u sebe ještě vůbec neznám. Jo, je to něco, co mě vůbec nenapadlo, že by se mě to taky mohlo týkat. Proto to reprezentuje někdo, koho jsem v životě neviděl a kdo se chová buď úžasně, tak jakože jsem prostě s něj úplně pav, anebo úžasně hnusně, což je v podstatě skoro totéž, akorát je to jenom jiný druh extrém. Ale rozhodně jde o tu kvalitu, kterou u sebe prostě nevidím. Ticho. Asi, že jsou nějaký rozrušení. Berou to? To berou vážně. Jsme v ráji. Oni to berou moc objektově. Jo. Jo, tohle ještě jako... Takže tohle jako, že taky k tomu mají asi... Mají k tomu svíjet. Bylo by to dobrý, kdybychom věděli, co nám vlastně říkají, že jo? Protože dovedu si představit, že to je daleko přesnější, než o co se tady snažím já. Pak bych chtěl ještě dodat to, co dodává i Jung, že teprve v případě, že veškerá snaha vyložit si sen subjektově selhává a opravdu nenacházím nic, co by rezonovalo, pak mohu připustit, že tento sen opravdu je objektový a začnu si na toho souseda dávat pozor. A nebo se může stát, že se opravdu přihodí něco, co to potvrdí. Jo, to znamená, že jsem na to trochu připravenější. Trochu víc budu jako vědět, odkud asi vítr fouká. Teď bych chtěl ukázat, jenom přiblížit určitý typy snů, jo? Protože samozřejmě na té nejobecnější úrovni je jasné, že sen prostě kompenzuje, to je takový jako s tím můžete počítat skoro vždycky. Sen vždycky kompenzuje něco, co nevíte. A vždycky vám sděluje něco, co si neuvědomujete. Jo, to bych řekl, že je taky jedno z pravidel, který platí za všech okolností. Ale fakt je ten, že některé sny jsou prostě jiný. Například existují sny, které jsou podle mě velmi zajímavé.
můžeme jim říkat třeba telepatické. Zdá se vám o někom, mě říkala kamarádka, to byl příklad, který mě úplně fascinoval. Ona říkala, já jsem měla sen o svý spolužačce, že ona má u sebe na návštěvě dva muže, každý spí v jiný místnosti a ona neví, s kterým se má vyspat. A tak chodí nejdřív jako k tomu jednomu, s tím se vyspí, a pak jde k tomu druhému, s tím se taky vyspí a takhle to dorána zopakuje ještě dvakrát. A říkala jsem si, to je divný sen. A jedu autobusem do školy a tady ta spolužečka přistoupí a já jí říkám, ty Věro, nebudeš tomu věřit, co se mi dneska zdálo, a vypráví jí zcela bezelstně tento sen. A jí prostě klesají ty koutky. A ukáže se, že takhle to přesně bylo. To jsou sny. O jejich významu skutečně jako lze vést mnoho domněnek, ale prostě zdá se, že tam došlo k nějakému zvláštnímu propojení, naladění telepatickému, a tahle ta kamarádka prostě zachytila nějaký dilema, který měla ta druhá, a i způsob, jakým ho řeší. To jsou tedy telepatické sny. Zažil jsem docela často, že mi lidi vyprávějí o snech, které jsou katastrofické, ukazují na něco velmi nepříjemného. A druhý den ráno si přečtou, že se to opravdu stalo. To někde na druhém konci planety, že bylo nějaké neštěstí, nějaké zemětřesení, nebo nějaká hromadná havárie, nebo nějaký atentát, něco takového. Tak samozřejmě tam bychom mohli říct, že prostě člověk skutečně se asi nějakým způsobem může naladit na to, co se konkrétně děje, zvlášť když mu v tom nebrání jeho ego a ta duše mu to podá, ten obraz. Jo. Málo kdy, prakticky tohle byl jediný případ, proto ho tady taky uvádím, by se dalo mluvit o tom, že to je jedna ku jedný. Jo, že tak, jak se to zdálo tý jedný holce, tak to druhá kamarádka opravdu takhle měla. Jo. Většinou jsou ty obrazy nějakým způsobem zkreslený, buď deformovaný, nebo nějakým jiným způsobem jakoby nesrozumitelný nebo nejasný. A teprve tou amplifikací se vlastně dá ten sen lépe vyložit. Velmi zajímavý typ snů jsou sny iniciační. U nich taky vlastně musíte, chvilku to vždycky trvá, než vlastně člověk vůbec pochopí, co ten sen znamená, ale pokud jste je někdy měli, a divil bych se, kdybyste je neměli, tak to poznáte podle toho, že ten sen je v podstatě obrazem přechodu z jedné fáze do jiné. Duše a vůbec náš vývoj je zvláštní v tom, že ať už snům nasloucháme nebo ne, tak oni nás vlastně provázejí naším životem a dost často ukazují na úroveň, ve který se pohybujeme. Kdybyste si to chtěli lépe představit, mám dojem, že existuje nějaký vědec, který se jmenuje Hawkins, a není to ten, který psal o vesmíru z té své židličky pojízdný, ale je to nějaký jiný pán, který mluví o vývoji vědomí. A velmi, velmi zajímavě to vědomí vlastně člení od roviny 0 až do roviny 1000 a ukazuje, jak postupně se vědomí navyšuje a říká, že nejprve vlastně samozřejmě se nedá ani o vědomí jako takovým mluvit, pak se objevují ty první fáze vývoje vědomí, tedy strach, vztek, zloba, hněv, jo, takovýhle úrovně, který můžeme překonávat teprve tím, že objevujeme v sobě třeba odvahu, rozvahu, jo, nějakou schopnost vlastně vykročit. A pak se konečně objevuje třeba láska. On, je zajímavý, že tenhle chlap nemá tu představu, že láska je vrchol. On jí má vlastně jako první moment určitého osvobození. Že třeba za láskou on vidí humor. Mám dojem, že to je docela jako hezký vlastně, jo, představit si, že humor je trochu třeba jako zajímavější fáze. Já si pamatuju, že už na gymnáziu jsem se dočetl, že sex zkracuje život. A tak jsem navrhoval, že by bylo dobrý se u toho smát. Protože oni psali zase, že smích život prodlužuje. Že by se to tím tak jako vyrovnávalo. Jo, takže tenhle ten Hawkins třeba humor považuje za ještě zajímavější
úroveň, ještě vyšší úroveň on vidí v tom, čemu říká milost, a pak tam někde nejvýš mám dojem, že vidí ten klid, ten hluboký klid, kdy člověk je opravdu jaksi úplně ponořený do existence. No a říkám to proto, že tohle je třeba jedna z možností, jak se můžete podívat na jednotlivé stupně a na to, jak pokud člověk jenom trochu žije vědomě, tak mezi těma stupněma samozřejmě se pohybuje, a to pokud možno směrem vzhůru teda. Jo? Určitě je možný se pohybovat i směrem dolů. Nevím, jestli je to provázeno taky iniciačními sny, ale znám iniciační sny spíše toho typu, že člověk třeba opouští úroveň hněvu, protože ono je třeba, když si to jenom představíte, úroveň hněvu a úroveň síly jsou si něčím hodně podobný. Hněv je vlastně v podstatě něco, co působí subjektivně jako síla, ale je to projev strachu. Zatímco síla skutečná vzniká tím, že člověk ten hněv vlastně opustí a že skutečně si ty věci začne brát do svých rukou. Jo? Je to zajímavý vlastně, bych řekl, rozměr nebo předěl, ve kterém se člověk dřív nebo později musí nacházet. Mimo jiný tenhle chlapík říká, že to je někde kolem úrovně 200. Jo? Že dokud vlastně našemu životu vládne ego, tak nemůžeme tuhle úroveň těch 200 překonat. A někdo, nějaká paní mi posílala nějaký poměrně rozsáhlý elaborát, ze kterého vyvozovala, že český národ se pořád lavíruje přesně tady pod té úrovni. Jo? Že český národ a jeho dějiny jsou přesně o tom, jestli už teda zůstaneme furt na tom hněvu, anebo jestli se bude vlastně aktivovat nějaká síla. A to by byl přesně tenhle ten moment, jo? Iniciační, kde se překračuje ta hranice. A samozřejmě, že nebudeme se bavit o národě, protože národ je něco, co je těžký to jako řešit. Já občas říkám, zkouším lidem říct, když takhle mluví o těch velkých jako celcích, že se nemůžete hněvat na národ, stejně jako se nemůžete hněvat na vodu třeba. Jo? Zajímalo by mě, jak to má ten člověk, který se topí, jestli jakoby tý vodě měl za zlý, že se prostě utopí. Jo? Myslím, že je to spíš věc trochu jiná. Živel se chová jako živel a národ je vlastně taky jako živel. Zatímco v těch individuálních případech samozřejmě je daleko zajímavější podívat se na tuto úroveň a můžete si být zcela jisti, že pokud se vám bude dařit třeba překonávat tuto úroveň, tak se dostaví iniciační sen. Jo? Pravděpodobně, a většinou to tak bývá, když já to konzultuju se svýma klientama, tak to vidím dost často, že nejprve se člověk na této úrovni nejdřív žije v tom hněvu, neboť se domnívá, že tím získává sílu. Pak o tom začne pochybovat. Pak se může stát, že na chvíli je v té síle a zase se vrátí do toho hněvu. Jo? Takže se pořád vlastně v tomhletom tak divně vlastně jako pohybuje. A teprve v určitém momentu se mu může podařit, že skutečně jeho vědomí je už natolik silný, že vlastně neregraduje, že se nevrací zpátky už k tomu hněvu. A vždycky to ukáže sen, jo? Proto já jim říkám iniciační. Jsou to iniciační sny, ve kterých se vám jaksi zdá, že máte před sebou nějaký úkol, anebo vstupujete z jedné úrovně do druhé. Jedna moje kamarádka měla úžasný sen, na kterým je to krásně vidět. Byla v nějakém prostoru, ten prostor se jí zase až tak úplně nelíbil. Zase tak úplně nadšená z něj nebyla. Říkala, bylo to tam takový trochu jako u nás. Takový o ničem. Jako když si pustíte zprávy třeba. Takový jako žádný rock'n'roll. Přesto viděla před sebou bránu. A na bráně byl nápis Amor. To jí lákalo. Tak prošla tou bránou a skutečně prostor, do kterého vstoupila, byl daleko, daleko zajímavější než ten, který opouštěla. A když se otočila, tak uviděla tu stejnou bránu, ale z druhé strany. A tam bylo napsaný Roma. Jo, to je klasický iniciační sen, který ukazuje, že, a ještě v tomhle případě bych viděl teda, že nevědomí použilo taky ten humor. Jo, že Roma a Amor je úplně stejný slovo, který zrcadlově nahlíženo prostě říká něco jiného a svědčí o tom, že ten prostor je opravdu jiný.
že skutečně jako ona šla, ono by to bylo podobné, kdyby zas někoho potom znechutila ten amor a líbila by se mu ta Roma. Jo, tak by mohl odejít z té hnusné odporné lásky a dostal by se zase zpátky do toho hezkého mocenského světa, ve kterém žijeme. Obvykle. Takže myslím, že to je taky jeden z příkladů, jak vypadá iniciační sen. Jo, obvykle je spojený s nějakou cestou, buď s nějakým úkolem, nebo s nějakou překážkou, s něčím, co člověk potřebuje překonat. A když to překoná, nebo když to třeba pochopí, když si to uvědomí, tak se mu otevře nový prostor. Jo, a ten nový prostor je už to, kam teda může vstoupit. Jo, a samozřejmě, že většina lidí, kteří mi o tom vypráví, možná jste to taky zažili, mluví o tom, že vstoupit do tohoto nového prostoru obvykle znamená skutečně rozšířit svoje vědomí. Hodně je v tom úleva, je v tom osvobození, je v tom příliv energie a je v tom i určitý druh vratkosti. Člověk si tam ještě nepřipadá jistě a musí si vlastně zvykat, musí se aklimatizovat a musí odolat těm regresivním tendencím, které ho stahují zpátky někam jinam. Přemýšlím, jestli teda už se podívat na nějaký ten konkrétní sen. Ale možná bych to tady ještě chvilku pozdržel. Máte vy k tomu teďka nějaký dotaz, něco, co by na tom buď nebylo jasný, nebo co byste chtěli trochu rozšířit? Já bych se zeptal, jak jste zmínil tu amplifikaci, to je vlastně takový výzvorský termín. Mm-hmm. K tomu se pak dostanu. Jo, tohle bych udělal potom ještě dál. Já jsem pak ještě, možná, že bych ještě v této souvislosti řekl, že jsou ještě další dva stupně snů. Už jsme tady o tom, myslím, několikrát mluvili, ale není špatný to připomenout. Ve snech obvykle jednajícími postavami jsou úrovně buď podvědomých programů, kterým teda můžeme říkat třeba komplexy, ono je celkem jedno, jak jim budeme říkat, ale můžeme je rozpoznat podle toho, že ty komplexy mají v sobě něco mechanického, co se pořád opakuje. A pak je druhá úroveň, ta je samozřejmě daleko zajímavější a taky svým způsobem nebezpečnější, to je úroveň archetypová. Jo? Dokud jsme v té komplexové rovině, tak sice je to poměrně nepříjemný, až bych řekl trochu nesnesitelný, ale teprve, když vstupujeme do roviny archetypový, tak je to zase další iniciační úroveň. Jo. Určitě je archetypová rovina mnohem podnětnější, ale zároveň tam se právě objevuje dost často, když třeba člověk vstoupí příliš rychle do toho prostoru, tak tam může hrozit i nebezpečí duševní poruchy, protože člověk právě na to třeba není adaptovaný. Ale klasický sen, zase hnedka mi naskočil jeden, ten komplexový vypadá asi takhle. Vyprávěl mi jeden pán, říkal, v mých snech se velmi často objevuje postava, tomu muži bylo asi 45, postava asi 12-letýho kluka. Je to hrozný takovej jako hajzlík. Já chci třeba jít z domova a on vezme boty a vyháže je z okna. On mi vlastně stojí v cestě, jo, kazí moje záměry. Samozřejmě, že lze předpokládat, v tomhle případě jsme třeba nedošli až tak daleko, ale lze předpokládat, že za touto postavou bude nějaká komplexová postava. Může tam být něco, vždycky je zajímavý, že když je to třeba vlastně výrazně mladší dítě, že by ten člověk, pokud by chtěl s tím pracovat, by si musel trošku vzpomenout, jak to mohl mít v tomto věku, nebo co v něm zůstává vlastně prepubertální a co v něm se takhle chová. Bejvají to ty komplexy. Je zajímavý, že se na to dá jít i obráceně, což jsem právě jemu doporučil. Vůbec jsem ho nezatěžoval takovouhle těžkou docela prací. A říkal jsem mu, tak se prostě v tom snu toho kluka zeptejte, proč to dělá. A on říkal, no, s tím klukem se vůbec nedá mluvit, jako.
on vždycky jenom dělá ty sviňárny a když si ho třeba chytit nebo tak, tak on uteče. Jo, všimněte si, i tady vidíte, jak vědomí prostě nemůže ten komplex tak snadno dostihnout. Jo, potřebovali bychom hodně vnitřní intelektuální poctivosti, abychom se na komplex mohli podívat a mohli si říct, jo, tohle to jako mi to dělá. Jo, tahle věc teda. No, jestli většinou řekneme, jako nejjednodušší je si říct, já jsem takovej. Jo, to je nejjednodušší, jak se s tím vypořádáme. A samozřejmě, proč ne? Jo, to já bych nikomu nebral. Ale v tomhle případě jsem si říkal, chlapík je takovej hodně velký racionál, tak ho zkusíme zaměstnat jako jinak. A říkal jsem mu, v tom snu se toho kluka zeptejte. Jak se ho mám asi ptát? No, jasně, velmi racionální argument. A jsem mu říkal, to je na vás. To je vaše věc. No ale bylo zajímavé, že mi po dvou letech mi psal úplně nadšeně. Já jsem tomu nevěřil, ale opravdu se to stalo. Já jsem prostě pořád v tom snu se ho snažil zeptat, proč to dělá. A dneska v noci se mi to podařilo. Prostě stojím u toho kluka a říkám mu, prosím tě, proč to děláš? No a on řekl, na tuhle otázku čekám 30 let. No, a proměnil se v dospělýho muže. A samozřejmě tady zůstává pochopitelná, racionálně jaksi kritická pochybnost. Zda ten komplex tím byl integrován, anebo ne. Zda v dalším životě toho muže už jaksi tato překážka zmizela. A já si troufám říct, že klidně si to dovedu představit. Že vůbec nepotřeboval konat složitou analytickou práci, ale prostě tím, že tímhle způsobem vlastně pracoval, posílil to vědomí taky a je klidně možný, že už když potom se mu ten komplex objevoval, že už jako ho tak nezaskočil, jo? Že nepřicházel jaksi z neznáma a byl schopen se na něj podívat. Druhá úroveň, která je taky dost podstatná, je úroveň archetypová a ta se samozřejmě objevuje až ve chvíli, kdy člověk v komplexovou rovinu relativizuje. To znamená, že už nebere věci tak osobně. Jo, že už není tak osobně zaujatý, je schopen jít do té úrovně hlubší, rozlehlejší a rozměrnější a v tu chvíli se objevují komplexy. Já mám takový příklad, který je teda z literatury, ale mně přijde, že je zajímavý. A myslím, že už jsem ho jednou někde říkal, ale tady si myslím, že se hodí kontextově. Klasický psychologové, kteří reprezentují tyto dvě úrovně, tedy komplexovou a archetypovou, jsou v historii opravdu jak dva majáky, a to je Sigmund Freud a Gustav Jung. Myslím si, že co se týče komplexů, je vždycky dobrý obracet se k Freudovi, a to ani ne ve smyslu tom, že on by do nich měl kdo ví jaký vhledy, ale skvěle je manifestuje. No, je úžasný, jaksi je to učebnice pochodující jako komplex. Spíš souhrn komplexu. To není jeden komplex. To je opravdu jako slušně propracovaná taková klec plná komplexů. I Jung někde to potom zmiňuje, říká, mistr sám zůstal neurotický až do konce. Vedle něj je Jung, který vlastně objevil, archetypy nemusel nikdo objevovat, s těma lidi žijou několik milionů let, ale znovu na ně začal poukazovat, znovu začal vlastně vysvětlovat, že toto je taky úroveň, která je zajímavá a podstatná. A právě ten jeden moment, ten jeden sen, ve kterém je to docela hezky ukázaný, popisuje Jung ve svém životopise, protože oni jeli spolu lodí do Ameriky. A nevím, kdo z nich to navrhnul, to byla ještě ta doba, kdy skutečně ten Freud byl jako braný jako ten mistr a ten Jung jako ten žák. Kdo viděl film Nebezpečná metoda, tak možná si všimnul, že tam bylo jako... Tam bylo víc těch zvláštních momentů. Mně se nejvíc líbil ten, že ten Jung byl vlastně na tom docela dobře. On se jako poměrně dobře oženil, ve smyslu jako finančním. Zatímco Freud... A on snad tu ženu měl i rád, jo, tak. Nemyslím, že by si ji bral vyloženě pro peníze, ale holce se stalo to, že kromě toho, že se měli rádi, tak ona byla i jako z bohatý rodiny. A je tam jedna vynikající scéna,
kdy Freud pozve ty Jungovy na večeři, tam jsou ty jeho děti, vypadalo, že konstelují jich docela dost, a tak je tam tak to jídlo, a první si nabíjá ten Jung, asi jak byl zvyklý, tak to jako řeže, jako si dodávala ten talíř, a všichni na něj koukají a čekají, jako až on jako skončí s tím nášupem. Dobrý den, pardon. Dobrý den. Myslíte, že bych se někam vešel? Děkuji, že jsem takhle padl. Děkuji. Dobrý den. Přišel v úvod. Dobrý den všem. Já jsem si úplně jistý, že se mi podaří to celý pro vás rekapitulovat. To se prostě... prostě naskočte a uvidíte. No a je tam ten moment, kdy ten si to tam krájí, takhle se to sází na ten talíř, ty děti už tak jako koukají a ten Freud to vyřeší podle mě docela hezky. Řekne mu, vezměte si, kolik chcete. A teprve v tu chvíli se ten Jung zarazí, jo? Protože si všimne, aha, jo, no to, tady je to nějaký množství. A taky je tu několik ještě lidí, kromě mě. A pak spolu jedou tou lodí, tam je to taky hezký, protože samozřejmě Jung jede první třídou a Freud nějakou druhou třetí. Ale tak si řeknou, že na té palubě vždycky si sednou na snídaně nebo k čemu. No a budou si analyzovat ty sny, že na lodi si jede dlouho. Takže Freud navrhnul, budeme analyzovat sny a přijedeme do té Ameriky už připravený. Dobře. A Jung říká, já zrovna mám jeden takový sen, který se mi právě teďka zdál. Dobře, tak jsem s ním. A Jung říká, přesně je to ta úroveň tý komplexový a tý archetypový duše. Ve snu Jung uklízí ve svém domě. Bere to od zhora až dolů, pak uklidí sklep. A když to celý má uklizený, tak najednou je na hlíně v tom sklepě a začne hrabat ještě dolů. Ještě pod povrch toho sklepa. A po nějaký době, takhle jak tam hrabe, tak vyhrabe lebku. Vytáhne tu lebku, kouká na ní zamyšleně, s nevyslovenou otázkou. A tím končí sen. Freud zbedl, neboť, a to je ten problém, archetypový sen, okamžitě vyložil komplexově. Tím vždycky jenom znehodnotíte to, co se tam opravdu odehrává. A řekne, no, takže moje podezření se potvrdilo. Podezření? Jaké podezření? No, vy si přejete moji smrt. Nenapadlo by ho, že by se něco mohlo taky k němu nevztahovat. Víte? To je ten problém té osobní roviny. Někdo vejde do místnosti a zrovna má čerstvý beďar a všichni ho sledujou. Hned si toho všimli. A ještě si o tom jako šeptaj, dáme v záru. Beďaru. Takže prostě určitě si prostě Jung přeje Freudovu smrt, ale proč? Proč si ji přeje? No přece, aby mohl obcovat s tou psychoanalýzou, aby se jí mohl zmocnit a jenom on byl tím dominantním šéfem. Jo? Mám dojem, že Jung občas tam říká, že měli teda ty nedorozumění, se potom vlastně stupňovali. Tady v tomhle případě třeba je strašně zajímavý, že Jung už se s ním dál o tom nebavil, protože viděl, že Freud mu teda nepomůže s výkladem tady toho snu, neboť myslím si, že když se na ten sen právě podíváme nejjednodušším možným způsobem, jako například tou amplifikační metodou, tak prostě budeme hledat obrazy, který to připomínají, a je jasný, že lebka je pradávným obrazem nejenom smrti, ale to znamená, že jestliže je něco obrazem smrti, tak jistě i obrazem života po smrti a jakýmsi zvláštním kontinuálním předmětem. A notabene, že v tomhle případě jako není tak složitý v tom na Hamleta, který drží v ruce lebku a klade vlastně otázku po smyslu té existence. Jo, to tam by zřejmě mělo jako smysl hledat ten výklad. Protože tady asi bude ta otázka. Jestli si přitom přeje Freudovu smrt, to je trochu legrační představa.
A kdyby to tak opravdu bylo, tak si myslím, že nebyl tak hloupý, aby mu vykládal tenhle ten sen, že jo. Ale to je jedno. Mně se na tom zdá ještě zajímavější, že druhý den prej Freud přišel ke stolu k snídani úplně bledej. A Jung mu říká, co se vám stalo? A on říká, měl jsem příšerné sny. Předpokládám, že jeho nevědomí se pokoušelo právě kompenzovat ten omyl. A Jung říká, tak jsem s těmi sny, podíváme se na ně. A Freud řekl, vůbec nic vám o těch snech neřeknu. A proč? Protože bych u vás ztratil autoritu. A Jung říká, ale v tu chvíli právě ztratil. No, právě v tu chvíli vlastně se ukázala ta nesouměřitelnost té komplexové úrovně a té archetypové, jo, kdy ten, kdo je v těch komplexech, hold, jak říkám, řeší ty věci čistě osobní zaujatostí, zatímco ten, kdo už řeší věci archetypové, tak ho spíš zajímá, jak to jako běhá opravdu, jako v tom širším prostoru. Navíc Jung ještě v tomhle případě říká, že měl pár divných takových výměn rozhovorů za A, že jednou Freud v jeho přítomnosti omdlel, nevím, jestli jednou nebo dokonce dvakrát. A přesně to byl případ, který, když čtete, tak je takový, vypadá trošku tak jako duchařsky a hororově, ale v tom byl zjevně ten rozdíl mezi nima, jo? Protože seděli, s Freudem se rozprávěli a najednou se ozvala prý strašná rána ve skříni, něco tam prasklo. A Freud se hrozně lekl. A Jung píše opravdu naprosto absolutně záhadnou větu. Najednou se rozžhavila moje bránice a řekl jsem, a stane se to ještě jednou. A ta rána se ozvidíte. Dohromady třikrát. A v tu chvíli Freud omdlel, když se ta rána ozvala znovu. Že on evidentně si měl nějaký problém. Jednou prý mu dokonce řekl, Jungu, jsi šmary. Jungu, vy mi musíte svatosvatě slíbit, že ochráníte psychoanalýzu. Já tady většině nebudu. Ježišmarja. Hele, už toho musíme nevěstit. Už musíme přibrzit. Jung se sem dobývá. A Freud zuří. No, kdo ví, jak zřejmě ten spor pokračuje dál. Takže on mu řekl, musíte mi slíbit, že ochráníte psychoanalýzu a Jung říká, a před čím jako mám ochránit psychoanalýzu? Před bahnem okultismu. A ta pointa přišla ve chvíli, kdy Freud opravdu vyloučil Junga, ten konflikt tak vyhrotil se, Jung tam prostě nebylo pro ně provoba místo, takže se Jung sebral a odešel. A Freud prý na to měl větu, konečně budeme mít pokoj od toho svatého Junga. Takže mu musel teda pít krev strašným způsobem. A musí to být hrozně nepříjemný, když si vyberete někoho jako svého následníka a on odmítá se řídit vašimi pokyny. To je to opravdu, věřím tomu, že to musí být velmi, velmi nepříjemný. A to znamená, že když se dostaneme teď trochu dál, tak ta... Tady ten sen jsem říkal proto, že on zase ukazuje tu úroveň, ten rozdíl a tu rozdílnost, když se opouští osobní úroveň, uklízí dům, dělá si tam pořádek, udělá pořádek i ve sklepě a pokračuje dál. Jo, pokračuje dál, neboť zjevně tím to nekončí. Jo, dál kutá, dál hlodá prostě do toho, až se někam prohlodá. A to, co drží, je lepka. On sám říká, že teprve ke konci života vlastně dospěl k tomu, že je přesvědčen, že ta lebka byla vlastně lebka Adama, tedy jaksi kořenů nějakého lidství, jo? Nebo tak, jak aspoň my to vnímáme v té historii. To znamená, že když se teda ve snech objevují archetypy, tak je asi potřeba ty archetypy nějakým způsobem zkoumat, trošku o nich něco malinko vědět a potom můžeme lépe porozumět tomu, proč tento nebo onen archetyp se v tom snu objevuje nebo proč v něm jedná. A to je vlastně ta, teď se vracíme k té vaší otázce, tam vlastně Jung říká, že je důležitý postupovat takzvanou amplifikační metodou, která není jako vlastně komplikovaná, ale málo kdo na ní má trpělivost, protože ona vlastně vyžaduje, aby ty obrazy, které se objevují, a zejména teda v archetypové úrovni, abychom začali studovat
v historii vývoje lidského ducha, kde třeba ten symbol se objevuje, jo, pak nám nezbývá, než se pak vás to vede někam do Sumeru, že jo, protože tam se vlastně objevuje písmo jako takový. Samozřejmě, že je jasný, že Sumerové popisují ve své mytologii něco, co muselo být prastaré. Oni to nevynalezli, oni to neobjevili, ale oni to začali zapisovat, takže skrze ně můžeme se podívat ještě třeba do další tisíce let starší historie. A tam se objevují nějaký bohové, ti bohové nějak jednají. Tohle už zuří. No, já za to nemůžu. A to má teda těžký. Takže ta amplifikační práce spočívá v tom, že začneme studovat věci, kterých se ty symboly týkají. Takže vám nakonec nezbývá, než studovat vlastně srovnávací religie mystiku. Rovnou doporučuji, pokud by to někoho zajímalo, tak úplně nejlepší je Eliade a jeho dějiny náboženského myšlení. Neznám lepší věc, která by byla tak jako, řekněme, stručná, ale přitom postihovala vývoj ducha, dejme tomu 2 miliony let až do současnosti. Jo, ve vší jaksi úplnosti a přitom i jakýsi přehlednosti, jo, protože pak si koupíte jinou studii od někoho, kdo je třeba vyloženě zaměřený na řeckou mytologii a v tom se utopíte rychle, protože to jsou už strašný mraky materiálu, zatímco u toho Eliadeho je to přehledný a hodně stručný. Můžete si najednou uvědomit, proč třeba některé obrazy by ukazovaly třeba k Sumeru a ke stínu, anebo vlastně k animě, k animovi. A pak většinou člověk už touhletou dobou je v tom tak ponořený, že začne studovat vlastně další vývoj, další literaturu. A jestliže navíc ještě třeba, jako já pracuji jako terapeut, tak jsem k tomu přímo nucený tím, že takový materiál mi přinášejí moji klienti. A někdy je, to je nejpodivnější vlastně, jak může někdo, kdo v životě se nezabýval Egyptem, mít sny, ve kterých se to hemží egyptskou mytologií, o který ten člověk nemá ani tušení. A když na to upozorníte, tak s málem bomblí. Protože si říká, počkejte, to ne. Jo. Ale jak říká někdy Jung, v tomto případě ten jeho sen třeba pro mě opravdu může být daleko zajímavější než pro něj. Jo, protože on hold prostě by musel naštudovat něco, co asi študovat nebude, až má úplně jiný problémy, že jo. Jestli jako s manželkou dál budou nebo ne. A do jaký míry to řeší obecný problém Yinu a Yangu na planetě, ho fakt zajímat nemusí. Ale toho analytika to třeba zajímá. Takže ta amplifikace vlastně spočívá v tom, jak říká Marie Louis von Franz, nazbírat dostatečné množství obrazů, které směřují k témuž. Ona je taková poměrně jako puntičkářská, takže říká, že dokud těch obrazů nemáte aspoň 1500, tak nemůžete říct, že tohle by mohlo znamenat tamto. Myslím, taky proto ji neměli moc rádi. Ani její studenti, myslím. Ani si to nedovedu představit, jaký to mohli být studenti. Protože ona zase, když se setkala s Jungem, tam to bylo setkání úplně jiného typu. Tam ona za ním přišla, když vlastně uvažovala, jakou vysokou školu má studovat. Bylo jí snad asi 18. A protože už o Jungovi něco věděla, tak ho navštívila, jestli by jí něco nevysvětlil o té metodě, o tom, jak pracuje. A on jí teda něco ukazoval. A on měl takový slavný případ. Takový paní, která byla schizofrenička a on 35 let s ní pracoval. A zrovna on si vybral tenhle případ a ten jí jako vysvětloval, týhletý 18-letý dívce, a řekl, ona totiž je spasitelkou měsíčního lidu, tady ta paní. Ona si říkala, jo, jako, ale furt necítila zatím žádnou ironii ze strany toho Junga. A on potom podruhý zase vysvětloval nějaký právě sny a nějaký její symptomy a říkal, to je právě proto, že ona je spasitelkou měsíčního lidu. A když to řekl po třetí, tak ona to nevydržela a řekla si, počkejte, jestli tomu dobře rozumím, ta paní si myslí, že je spasitelkou měsíčního lidu. A Jung řekl, ona je spasitelkou měsíčního lidu. A
v tu chvíli ta Marie Louis von Franci řekla, tak teď je někdo z nás, je hodně mimo. A buď jsem to já, nebo tenhle ten chlápek. A tím začala jejich celoživotní spolupráce a přesně vlastně docela dobře přešla z té roviny komplexový do roviny archetypový. A mimo jiný, ona tam taky popisujete, taky jste vlastně skvělý, kdyby vás to nejvíc zajímalo. Já, mě vždycky zajímají nejvíc jako ty jednotlivý příběhy, na kterých je to krásně vidět. A některý ty lidi to tak občas jako zmínějí, jenom tak jako by the way. Tak ona psala, že ten Jung právě to jí furt vrtalo hlavou. O něco o nevědomí a jak ty archetypy a tohle. A ona to už měla naštudovaný a už o tom jako hodně věděla, ale pořád nic takového nezažila. Furt si myslel, tak oni to všichni říkají, jaký ten orgasmus je skvělej. Jak já to mám vědět? No tak, jak je to s těma archetypama? Jak se k ním člověk dostane? Jak se k tomu nevědomí člověk dostane? A ten Juki říkal, to není složitý, jo. Tak vy jste, tak běžte někam a buďte tam sama. Jo, třeba, a ona, to je skvělý, já mám chatu na horách, tak já tam půjdu, budu tam sama. No, tak tam běžte. Tak tam šla, strávila tam asi 2 měsíce. A nic. Furt nic, on říkal, že jo, nevědomí se často objeví ve chvíli, kdy je takzvaná senzorická deprivace, proto jsou dobrý ty pobyty třeba ve tmě, proto námořníci vidějí ty hady a proto kosmonauti se vracejí z vesmíru a začnou kázat o Bohu, který k ním přišel přímo do rakety. Že? Protože ta senzorická deprivace jejich je ohromná. Jo? Koukají na něco, co není nějak strukturovaný a v tu chvíli začne pracovat nevědomí, logicky. No takhle tahle Marie Louis von Franz byla na těch horách, byla tam úplně sama a nevědomí nic, žádný orgasmus, nic prostě. Jak zašla přemýšlet a ona si pak uvědomila, že je velmi silný introvert a ona vlastně, ta její extrovertní složka je tak slabá, že jí stačí, že ona jednou za týden jde do krámu koupit chleba, vymění 3 věty s prodavačkou, a její potřeba společenského styku je zcela uspokojená. Takže nevzniká ta nerovnováha, jako nevzniká ta potřeba toho, aby to nevědomí to zašlo jako doplňovat. Takže udělala dobrou věc, koupila si zásoby na 4 měsíce dopředu, aby ani do toho obchodu prostě nešla. A samozřejmě, že něco se zašlo dít už za 2 dny, protože stačilo toto vědomí. Jo, že ona ty 4 měsíce vůbec žádného člověka nepotká a říkala, bylo to zvláštní, kolem domu začal obcházet muž se sekirou. Záhadným způsobem pronikal do domu a dostával se až pod mou postel. To mi připomnělo právě taky jeden vtip, který teďka někdo vyprávěl, že nějaký muž, žena to byla, myslím, jo, že taky měla to takhle, že pod postelí furt je nějaký chlap. Ona si pak vlezla pod postel a pak zase měla dojem, že ten chlap je na té posteli. Jo. No a fakt jí pomohlo, že uřízla nohy u té postele. Takže já doufám, že malinko je srozumitelný to, o čem jsme tady mluvili. Samozřejmě vím, že toho materiálu nebo to, co sny vlastně pro život znamenají, je tak ohromné množství. Já jsem teďka zrovna byl v hospodě u nás v Solopiskách a zrovna tam byl chlap, který vyměňoval peníze v nějakém automatu, který tam je na cigarety. A hospodský říkal, kam jedeš? A já říkám, jedu do Hřevnic, tady s Bohem, sny Římská 2. A on říkal, jo, sny, no, ale takhle jako sobotový vostek. A ten chlap, co tam vybíral ty peníze z toho automatu, říkal, prosím vás, takhle slyším, že se bavíte o těch snech. Slyšel jsem, že když se prý zdá sen 3x za sebou, takže se to stane, ta věc. Je to pravda? A já jsem si říkal, to je úžasný. Sny zajímají každýho. Jo, i tady chlapíka, který přišel prostě vybrat mince z automatu na cigarety, prostě, taky má sny, že jo. A ono je, na těch snech se mi zdá vlastně vůbec nejzajímavější, že vám někdo může vykládat, co chce a s váma to ani nehne. Ale pak se vám něco zdá a už jednáte. Protože je to tak silná zpráva, tak intenzivní,
A já si myslím, že je i tak intimní, vlastně, jo, tak jako přesná, hluboká, že člověk, který někdy měl sen, který se ho nějak dotknul a něco v jeho životě udělal, tak samozřejmě se tím zabývat bude. A pak je tady ještě druhá věc, ta je taky zajímavá, to je to, co říkal taky někde Jung, že když půjdete k někomu na návštěvu a dobře poobědváte, a potom jako mezi kávou a zákuskem začnete hovořit o vztahu k Bohu, tak můžete očekávat rozpaky. Zatímco když budete vyprávět sen, tak to nikomu nevadí. To je zvláštní, jo. Buñuel to taky tak dělal. Říkal, když je film příliš krátký, dám do něj jeden až dva sny. To nikomu nevadí a každý ho to v podstatě zajímá, že jo? Protože sny máme všichni a zajímá nás to. Tak já bych tady na tom místě ukončil tu, říkám, nemůžeme se tady tím probírat úplně detailně, ale snažil jsem se načrtnout jenom ty hlavní směry a ty hlavní možnosti, jak se sen vykládat dá. Možná, že bych řekl ještě poslední věc, ale o ní jsem tady mluvil minule dlouze, takže jenom připomenu. Je důležitý, abychom pochopili, že sen nemluví naší lineární řečí. A dokonce nemá ani naše předsudky. Nemá ani naše jaksi určitý morální domněnky. Sen je v podstatě jako příroda. Jo? Chová se poměrně bezostyšně a nebere ani ohledy na naše předsudky. Proto se někdy může stát, že to, co ve snu zažiju, že se tomu můžu jako hodně divit. Právě proto, že se na to dívám skrze svoje ratio a skrze svoje naučené způsoby vnímání reality. To je možná jedna z prvních věcí, který člověk prostě musí se vzdát. Musí si zkusit představit, že sen je trochu jako zvíře, nebo jako ten živel, anebo jako malý dítě. Jo? Který úplně v pohodě řekne, mami, proč je tady ten pán? Vždyť on smrdí. Jo? A ten sen vám to v pohodě takhle hodí. On nemá ten takt společenský. Jo? On to nebude takhle jako řešit. A pak je ještě důležitý připustit, že to, co patří do nelineárního jazyka, znamená, že sen mluví symbolicky. Nemluví prostě tak, jako s váma mluví nějaký člověk. Jako lineárně A, B, C, D. Ne. Šoupne to nelineárně a symbolicky. A proto třeba já vždycky uvádím ten příklad, protože ho slyším často od svých klientů. Řekne mi prostě někdo, jestli nemá náhodou incestní tendence, protože se vyspal ve snu se svojí sestrou. Když se potom o tom bavíme, tak se třeba dozvíme, že po 20 letech se s touhle sestrou začal znovu bavit. Jo? Protože 20 let spolu nemluvili kvůli dědictví, a konečně si uvědomili, že k sobě nějak patří. Já si nevím, jestli nechceme. Ten bych si ho, no, nevím, kdo dole. Asi ne. Jo. To znamená, že pokud chci snu lépe rozumět, pak mi nezbývá, než to svoje vědomí trochu uvolnit, trochu zapomenout na to, na všechno, co si o tom myslím, a spíš tomu naslouchat. Jo. Já teď uvedu jeden příklad, u kterého je to podle mě docela zjevný. Zrovna jsem minulý týden to měl příjemný konzultaci. Paní mi prostě říká, já mám takový sny, takový blbosti, to vůbec není ničím zajímavý. Například, čekejte, jo, teď se mi zrovna zdál sen, no, jako jdu do nějakého domu, takhle jdu okolo nějakého domu, ten dům se mi líbí, říkám si, to je pěkný dům, tak jako by možná nebylo špatný si ho prohlídnout. A nějak tam jako nemůžu najít žádný klíč, ani kliku, nic. Pak někam odběhnu, no a to je všechno. Jako pro mě už ten sen je samozřejmě zajímavý, jo, a jí připadá jako blbost. A já jí říkám, což doporučuju každému.
tohle je vlastně první záblesk toho snu. Pokud chcete se k tomu snu dostat víc, tak si o něm nesmíte nic myslet. Nesmíte na něj moc reagovat. A jenom si ho musíte znovu reevokovat. Jo? Tak jsem jí říkal, pojďte ještě jednou. Jak to tam vlastně bylo? No a takhle jdu, vidím ten dům mě zajímá, pak někam odběhnu a říkám, někam, kam? No takový věže vlastně, jo, taková věž to byla, jo? To je důležitý, je to tak trochu archeologie, jo, vlastně, věž to byla, ano, teď já jsem potom vlastně tam byla zavřená v té věži a už se o tom můžeme bavit líp. A já jí říkám, a nemůže to být tak, že ty nový věci, které byste vlastně chtěla v sobě objevovat a které byste chtěla nějakým způsobem realizovat, že vám v tom brání vaše rigidita. Rigidita je složitý slovo, jako se pak o tom bavíme další půl hodinu, jako co to znamená. Ale já jí řeknu, no tak když jste říkala tarot, že vás zajímá, a přece víte, že v tarotu obraz věže říká, že jsou to strnulá stanoviska. Jsou to strnulá stanoviska a vy se k ním utíkáte. Vás zajímá ten dům, tam byste ráda. To by byl ten potenciál, který by se vám mohl vlastně otevřít, ale zároveň jste jako ve věži, že jo? Z ní jakoby nemůžete pryč. A zrovna i ta tarotová karta přece říká, toto je třeba rozbít. Jo? Ty strnulý, rigidní stanoviska je třeba rozbít a v tu chvíli by mě zajímalo, co by se stalo s tím domem, jo? Jestli by se třeba najednou neotevřel a nebyl by nějak přístupnější. To znamená, že pro to, abych tomu snu mohl lépe porozumět, tak mu skutečně musím naslouchat. Míň si o něm myslet a víc ho slyšet, jo? Víc si ho jako vpustit někam teda do prostoru té svojí duše a on ku podivu tam začne vlastně mluvit sám. Jo? Proto se vracím k tomu, co jsem řekl na začátku, nejlíp snu bude rozumět každý sám. Jo, určitě je dobrý o něm třeba si něco přečíst o tom výkladu nebo o těch možnostech, ale stejně nikdo neporozumí výkladu líp než on sám. A možná ještě poslední věc bych k tomu dodal. To je taky zajímavý. Nevím, jestli jste tu zkušenost někdy měli. Když snu porozumíte špatně, což si myslím, že je docela dost častý, tak vám nejde z hlavy. Jo, jako člověk si řekne, Jo. Výklad prostě. Není to, co ten sen chtěl říct. Ne. Protože když přijdete na to, co opravdu vám ten sen chtěl říct, tak se většinou dostavuje velká úleva. A jde to pryč. Už se tím nemusíte totiž zabývat. Protože jste to rozklíčovali a to napětí zmizelo. Zatímco když je sen vyložený špatně, tak může se to pořád vracet, jako je to podobný, jak to říkají, že jo, ty terapeuti. Klient má prostě zmizet z vašeho života ve chvíli, kdy zavře dveře vaší ordinace. Pokud o něm přemýšlíte ve 3 ráno, něco není v pořádku. A mělo by se to řešit. A můžeme se spýtat, když tam takovou souku, že taky se ten sen opakuje, že já si ho teda nevím vyložit, ale vyložím si ho nesprávně, tak ten sen se bude stále vracet vlastně. Můžu se zeptat, obsluhujete dneska? Docela. V podstatě jo? To znamená, že byste nám to mohli hodit ven? Šlo by to? Tak super. Ještě co? Co vám to mám hodit? Co tady omlouvám za jedušení? Pes utek. Já ho potom chytím. Dobře, můžu se ptat, jaký máte příkutě? Já myslím, že to vyniká. Mluvíme se o vodnici. No, mluvíme. Vypadáme na to. Vydejte cokoliv. Jo, to je to, co
abyste to měli jednodušší. Jo, jo, jo. To se dole to neopřek. No vidíte, tak takhle, takhle vstupuje do života sen, který není dořešený. Prostě jako nedá pokus. Zase znovu vstoupí, no. Ptá se. Ale vlastně to, co říkáte, já si myslím, že takhle to je. Že buď je to tak. A je to ten jistý sen dokola. No, to je něco jiného. K tomu se pak dostane. To je trochu jiný případ. Když se totiž stane, že sen si špatně vyložíte, tak většinou se stane to, že, jak říkám, buď vám nejde z hlavy a musíte se k tomu vracet, anebo sen říká jakoby totéž, ale není to ten stejný sen. Řekl bych, že funguje v podstatě to, že na ten první nástřel ten sen je spíše, chová se trochu jako žena. Naznačí. Nám to třeba nedocvakne, tak se sen chová už jako trošku jako znepokojená žena. Naznačí jasněji a potom už udělá scénu. Jo, to znamená, že přijde sen, který nemůžete si už vyložit jinak. Jo, protože je to prostě, jak se to říká, jako tomu chytrýmu stačí napovědět, ale pokud člověk zůstává zatvrzelý, tak přijde už něco, co ho probudí z toho spánku a opravdu ho může přijít i třeba něco v podobě noční můry. Jo, skutečně jako direktní, pokud je to něco naléhavého. Ale jinak řekl bych, že sny, které se opakují, ty stejné sny, mívají ten význam, že tam je sdělení, ale duše z nějakého záhadného důvodu trvá na tom, abychom to pochopili sami. To znamená, že se opakuje ten stejný sen. Jo, klasický opakující se sen. Ženám se to často zdá, jo. Je to až jako překvapivý, kolika ženám se zdá furt tenhle ten sen. Balím, mám někam odjet, auto už čeká. Já nemůžu ty věci zabalit. Nemůžu ty věci zabalit, furt se mi jako rozkutály, mám málo tašek, moc věcí, prostě teď nevím, kam to mám dát. A vlastně auto odjíždí. Jo, to je klasický opakující se sen, který většinou ukazuje na to, že právě ten člověk už velmi dobře ví, že by měl v životě udělat nějakou změnu, opustit staré věci a začít žít ty nové, ale z nějakého subjektivního důvodu si myslí, že nemůže. A tak mu sen opakuje tady ten obraz. Jo? A může se potom stát, že naopak ten sen prostě se přestane opakovat, zmizí, člověk si může říkat, že má klid a pak se stane něco třeba jiného, trochu horšího. Jo, takže já mám tu teorii, že sen, který se opakuje, je to, co duše zrcadlí, jako z nějakého důvodu to nemůžu nebo nechci pochopit, ale duše netrvá tak silně na tom, abych to opravdu pochopil. Zatímco jsou situace, kdy už ten rozdíl mezi tím, co člověk ví a měl by vědět, co si uvědomuje a měl by si uvědomovat, je tak velký, že ta duše mu to tam prostě napálí. Jako direktně. No, někde jsem četl zajímavou teorii, jak někdo říká, že někdo může o autonehodě mít sen, někdo jiný namaluje obraz autonehody a ten třetí se prostě vybourá. Jo, všichni řeší totéž, ale každý to řeší na jiný úrovni toho svého života. Já se pamatuju, že jsem měl jednou takovou situaci, kdy ke mně chodila paní. To byla opravdu ta, o tý jsem se naučil hodně. Jí platil manžel, který ji opustil, za to, aby s ní nemusel být, 20 000 měsíčně. To bylo v roce asi 93-94, to bylo poměrně ještě tenkrát, to byly peníze. A teď jako, ona s tím stejně nevyšla. Za 2000 si najala chlapa, který jí pomáhal jako víc penězma. Docela se mi zdá. A já jsem právě byl zvědavý, s čím přijde. A opravdu jako
chlap nebyl vůbec hloupej, takže když přišla asi na další konzultaci, tak řekla, hele, já mám takový nápad, že bych ti za ty konzultace neplatila. A já jsem říkal, ty, to je takový zajímavý nápad. No, já si to taky myslím, já bych ti dávala jako lepší odměnu. Jo, a v čem jako? Jsem ty fantazie se rozběhnou. Ona říkala, já budu lepší člověk. Já jsem říkal, to je úžasný, jo. A samozřejmě jsem věděl, že to je úplně nesmysl, jo, ale byl to nesmysl, který jsem si ještě nevyzkoušel, takže já jsem si říkal, to je, já si o tom čtu ty knížky, ale ono je dobrý jako s tím mít fakt tu zkušenost, tak říkám, to je perfektní nápad, takhle to teď začneme dělat. No, tak jsem prostě jí takhle, tenkrát ke mně chodili dva klienti, prostě jsem měl dva, jo, takže jsem to moc neřešil. Tady s tou paní. Tady ta paní byla zajímavá tím, že její stav se samozřejmě zhoršoval, konzultace se protahovaly a byly čím dál úmornější. Jo. A potom právě přišla série snů. V prvním snu jsem jel někam autem, sjel jsem do takového, do nějakých systémů podzemních garáží a myslel jsem, že někde mám jako vjet tam, kde jsem chtěl a vyjel jsem úplně jinde. Říkal jsem si, no, nevěnoval jsem tomu vůbec žádnou pozornost. Ve druhém snu to bylo už nápadnější, protože jsem nevěděl jiným výjezdem, ale v jiném městě. Ale furt jsem si říkal, bral jsem to tak jako, když se koukáte na zajímavý film, vůbec jsem se nespojil s touhle paní. Ve třetím snu už to bylo právě naléhavý a direktní, neboť bylo to už u mě v ordinaci, byla tam taková paní, nebyla jí podobná, jo, bylo to přesně to, jak to je, jo. Kdyby to byla ona, tak mi to dojde hned, ale to byla jenom nějaká paní taková. Chodila po té ordinaci a pořád mačkala vypínače. A zajímalo jí, co se jako rozsvítí. Jo. Když zmáčknu tohle, kde se to jako rozsvítí? Jo, tamhle, aha, a tady to, když zmáčknu? Tak tamhle. Hm? To se jako odehrávalo. A já jsem v tom snu, už mi to začalo trochu jako nebavit, a tak jsem ji jako vytlačoval ven z té ordinace. A nechtěl jsem jí ublížit. Takže to bylo poměrně náročné. Jí zase zajímalo mačkat ty čudlíky. No, takže mě se nakonec podařilo jí jako vystrnadit z té ordinace. A myslel jsem si, že už je to všechno v pořádku. A najednou jsem se kouknul do koše, který tam vůbec ve skutečnosti nikdy nebyl. Byl to takový ten kancelářský koš, do kterého házejí úředníci ty papíry. Protože ten koš mě zaujal, poněvadž z něj šel nějaký dým. Tak jsem se šel kouknout do toho koše a tam hořel had. Tam hořel had prostě. A to mě probralo. A myslím, už jsem jednal potom poměrně energicky, protože na poslední konzultace trvala 4,5 hodiny. A já jsem na konci té konzultace jí řekl, jestli si uvědomuje, že už je úplně, ona byla hodně, jak jsou ty žlučovitý lidi, jo? Ona měla už i žlutou barvu. A říkal jsem, uvědomuješ si to prostě, že jako tvůj stav je opravdu příšerný. A ona řekla, něco o líných terapeutech. A já jsem jí řekl, už jsem jí řekl ve dveřích, otevři srdce a budeš šťastná. A ona prasla dveřma a už nepřišla. Takže vlastně pro mě třeba tohle to byl strašně zajímavý sen. A bylo jasný, že už ten první sen, kdy jsem tím autem vyjel jinde, už mě na to upozorňoval, že se děje něco jiného, než co já si jako myslím. Že jsem si sice myslel, že mě zajímá ta zkušenost, ale v podstatě už to bylo za hranou toho, co ještě vůbec jako je akceptovatelné. Jo? A navíc pak jsem si uvědomil, že to pro ní je medvědí služba. Jo? Pak mě to je jedno, jestli mi ty peníze dá nebo ne. Ale u ní bylo špatně, že to poškozovalo jí. Jo? Takže nakonec ten konflikt byl to nejlepší, co se tam mohlo stát. Takže to je třeba pro mě nějaký příklad. To, jak říkám. Pokud ta duše skutečně má to sdělení, který vám prostě potřebuje říct, tak vám ho řekne. A když jsem viděl v koši hořícího hada, tak mě bylo jasný, že tohle už ne, že tady končí legrace. Jo, že tam už jde o něco mnohem, mnohem vážnějšího. Já jsem ho vlastně chápal za A, tak jak se had jako chápe, to znamená, že se jedná o nějaký konflikt.
Většinou had vlastně symbolizuje jakýsi konflikt mezi tím, co by člověk chtěl a co opravdu dělá. A to, že ten had hořel, bylo pro mě vlastně, já jsem připustil, že by se mohlo jednat o ztrátu duše u této paní. Že by to mohlo být jako na té úrovni ztráty duše. A to jsem nějak, protože jako had jinak nemá důvod hořet. Jo. Takže takhle jsem to zvážil, proto jsem si řekl, radši s ní půjdu do ostrýho konfliktu, bude to mnohem lepší a poctivější, než s ní hrát nějakou hru, kterou stejně její ego s ní bude hrát dál, ale proč bych se toho měl účastnit já. Takže takhle jsem to chápal. Jinak had je právě hrozně zajímavý symbol, protože on vždycky ukazuje na nějakou neslučitelnost a zároveň ukazuje i, jak se ta neslučitelnost dá překonat, jo? Protože on jak se takhle plazí, si představíte, většinou konflikty bývají mezi protikladama a je jedno, jak ty protiklady vnímáte, ale vlastně ten had je na obou částech té polarity zároveň. Had? Tím svým tělem. Jo, tím pádem on demonstruje konflikt a zároveň ukazuje cestu k jeho překonání. Jo, tím, že člověk vlastně umí se pohybovat takhle přirozeně. Tak, má k tomu někdo ještě něco? Protože mám dojem, že už by bylo dobrý nechat větší prostor taky vám. Jenom se zeptám, jestli vás říkáte návrh o Trigonu a Lucinace, Ano, transformační. Myslím, že v životě 13 dobrý, ve snu špatný. Já nevím, jestli ve snu je to stejně jako sen tohle, nebo... Takhle jsem to řekl? Já se na to budu muset podívat. Jako je třináctka transformační, že rozbíjí tu dvanáctku. Ano. A tam něco jako, že ve snu blbý, důležitě dobrý, ale nevím, jestli... Ne, já se obávám, jestli jsem to nemyslel tak jako poloironicky. To se mi někdy stane. No, ale tak to se omlouvám, ale 13 je samozřejmě vždycky to číslo, který narušuje vlastně tu tuctovou 12, o který jsem tam mluvil. Si k tomu jsou ty čísla, jsou nějak jako... Jo. No vlastně je to taky archetypový. Je, ve snech velmi často je samozřejmě dobrý dívat se, a zvlášť když se týká nějaký archetypový úrovně, tak je určitě dobrý dívat se, co tam ty čísla dělají. A číslo se tam zdaleka nemusí objevovat jenom jako číslo, jo? Ale počet třeba určitých postav, jo? Nebo něčeho. Často někdo přijde a řekne, že prostě velmi často třeba takzvaný individuační sny, o kterých tady jsme taky se jich ani nedotkli, to jsou sny, kde vždycky se dozvídáte něco o svém stavu individuace. Tam to nepoznáte podle toho, že tam bývají čtyři jednající postavy. Buď jsou to čtyři jednající postavy, nebo nějaký čtyři jiní aktéři, nebo čtyři věci. Úplně klasický individuační sen, mužský, by mohl vypadat tak, že tři muži jsou v lodi a nějaká žena je mimo loď ve vodě. A ti muži se mohou dohodovat o tom, jestli jako ta žena tam taky patří jako na tu loď. A nebo jí už jí rovnou pomáhají, už jí tam jako dostávají do té lodi. Jo? To znamená, že tam je to zcela zjevně o tom, že to mužské vědomí je tak silný, že to ženský, jako ta anima, jakoby není s nima u stolu. Jo? Že vlastně není k ním připojená, není integrovaná. Takovýhle sny jsou taky relativně častý. Ženy to zase mývají tak, že tam budou asi čtyři ženské postavy a tou problematičtější může být ta mužská. A může to být, těch snů je mraky. Jo, viděl jsem třeba, jak se leze někde po stěně horolezecký, nebo jak se letí letadlem, ale vždycky to je tak, že ty postavy jsou zhruba takhle rozvržený. Jo, a obvykle i v tomhle poměru. 3:1. Takže to nemusí být jako, že někde napsaná číslice. Můžu se zeptat? A co když prožívám ve snu takovej pocit toho, že vím, že spím, ale nemůžu se probudit. A vlastně jakmile se o to pokouším, tak se probudím a jsem v jiném snu. A pořád se uvědomuji, že spím a je to pro mě neskutečně těžké se probudit, takže vlastně musím udělat nějaký fyzický
tah svým tělem, abych se z toho probrala. Co to obnáší? Já sám nevím, jo. Vím, že některý lidi tomu říkají spánková paralýza. Někdo se i třeba probudí a tím ani nemůže tím tělem jako hejbat vlastně, jo. A je to přesně to, chtěl by z toho, z té situace nějak odejít a vlastně nemůže, jo, protože to tělo ho neposlouchá třeba. A potom ta práce vlastně na tom aktivovat vědomí spočívá v tom nějak dostat do pohybu tělo, jo, aby se člověk vlastně z toho probral. Ale v zásadě já si osobně myslím, že to je zpráva o tom, jakou nadváhu, jo, nebo jaký rozměr má to nevědomí. Jo, jak je vlastně neuvěřitelně jako rozlehlý. A většinou, já nevím, no, když s tím chcete něco dělat, tak podle mě jsou dvě cesty. Jedna je posílit vědomí a druhá je víc začít zkoumat nevědomí. No. Jo, protože tady to evidentně je nějaká situace, která vám nevyhovuje, kterou chcete opustit. A možná, že už to je ta zpráva. Jo, protože to, že tu situaci opustíte, neznamená, že vás to tam nevrátí zpátky. Protože já se cítím, že jsem na území, kde nemám co dělat. Jo. A potřebuji se z toho dostat. A plně se to uvědomuji, dokud vlastně snažím se být hodně nenápadna v tom prostředí, protože jakmile jsem nápadna, tak přivolávám pozornost něčeho, co vím, že není třeba. Ale nevím, jak jsem z toho úplně jakoby dostat. Já si myslím, že tady pak není špatný, přesně to, jak jste to řekla. Tak bych vlastně uvažoval a začal bych pozorovat, jestli něco takového se mi neděje i v bdělém životě, anebo jestli to nejsou situace, které mi třeba úplně nevyhovují. Takže se dostávám do situací, které mě nebaví, anebo někdy mám dojem, že je to souhra okolností, ale v podstatě můžu být sám režisérem těch situací. A když se začnete tímhle způsobem pozorovat a přistupovat k ním, tak je dost možný, že to nevědomí nebude mít potřebu to takhle demonstrovat, jo. Protože, jak říkám, duše většinou, nebo skoro vždycky prostě zrcadlí to, co chce a potřebuje zrcadlit. Jo, když to je přesně, zkuste si to představit přesně tak, jak jste to řekla, a pak zkuste sledovat svoje situace, do kterých se dostáváte i za bdělýho života, a zkuste třeba tam provést nějakou změnu, a zajímalo by mě, jestli ta změna nastane i jako v tom jiném případu. To znamená, že ten sen se potom nemá potřebu objevovat, protože už ten message byl předaný. Třeba. Já jsem jednou měl velmi zajímavý případ u paní, která žije skutečně daleko sáhle v nevědomí. Tak daleko sáhle, že skoro mezi lidmi jako nežije. Jo. Ona mi napsala, to bylo, fakt musím říct, že to je jeden z nejzajímavějších případů, se kterým jsem se setkal. Ona mi první, co mi psala, co si já myslím o tom, že její milenec je mrtvej. Já jsem říkal, no tak, co bych si o tom já měl myslet, že jo? Jako to se stane, že prostě máte milence a on umře. A říká, ne, já už jsem, když jsem se s ním seznamovala, tak to on už byl mrtvý. Takhle. Samozřejmě mě to začalo zajímat. Jsme se začali psát. A ukázalo se, že právě ona vlastně, když jsem s ní pak mluvil, tak jsem pochopil, proč to tak je. Vlastně skutečně jako tím habitusem svým i fyzickým byla v podstatě docela nepřítomná v tom fyzickém světě. Jo? A to znamená, že těžko najde kontakty, těžko najde sociální jako zařazení a logicky se začala obracet do světa nevědomí, protože tam prostě v určitém smyslu je to daleko zajímavější. Jo? Například ego tam moc nehraje velkou roli, jo? Na rozdíl od našeho světa. A tak se tam prostě přizpůsobila, říká, že i duše za ní někdy chodí a že se jí třeba povedlo několik duší fakt už jako poslat do světla, jo, že svým způsobem to musí být, už o tom píše i knížku, jo, jsem jí v tom jako velmi podpořil, říkám, to určitě napište, tohle bude určitě mnoho lidí zajímat. No a pak mi psala, že se jí právě někdy děje, že u ní ta paralýza dochází tak daleko, že se třeba probudí tím, že sama sebe škrtí. Jo? A jestli si já myslím, že by se s tím dalo něco dělat. No. A já jsem jí napsal to, co si o tom myslím, že bych řekl, že to je daň za to, že ona daleko víc žije ve světě nevědomí, než ve světě vědomí, a tudíž i to nevědomí se vlastně zmocňuje jejího těla. Jo? Má takovou převahu vlastně. A říkal jsem jí, pokud byste s tím chtěla něco dělat,
pak byste právě musela začít posilovat svůj vědomý svět. Jo? A tím odebrat tu energii ze světa nevědomí. No a ona asi si to jako nechávala projít hlavu a pak mi napsala, víte co, já tuhle daň prostě budu platit. Protože ona to má tak, že s lidma už asi těžko naváže kontakt, zatímco v tom světě, tamtom druhým, je vlastně docela doma. Takže jo, to je třeba jeden z případů, jenom to říkám pro to dokreslení. Buddha se nehlásí a Buddha vyzařuje klid. To gesto, že jo, je to... Je jinak natočený. Tak proto asi se mi zdálo, že se hlásí. A tohle je vstřícné gesto. Jo. Jo. Přistup blíž a neměj strach. To je hezký. Tak já se přihlásím. Ano. Vy jste začal tu přednášku tím, že jste říkal, že sny nám vždycky říkají něco, co nevíme. Ano. A já mám pocit v poslední době, jak s těma snama už nějaký čas pracuju, že spíš se mi to děje tak, že když jdu večer spát, tak poprosím o nějakou odpověď na nějakou otázku, v který se ztrácím, a že ty sny mě spíš vedou a ukazují mi vlastně jako čistší emoce, čistší moje pocity a ukazují mi, kterým směrem se vydat a kterým nevydat tam, kde se v běžném jako vědomém životě ztrácím. A teď mě vlastně k tomu napadá, jestli to není nějaká moje slepá skvrna a nějaký vlastně jako egotrip tím, že nechci vidět třeba ten stín, nebo nechci vidět to, co mi ten sen chce ukázat, a že si nakycávám, jakože mi to jenom pomáhá, že jenom vidím to, co chci vidět. Já teda tam nevidím rozpor, jo, protože to, co jsem řekl, jsem se snažil říct na té nejobecnější úrovni, jo, ale sama říkáte, že když třeba něco nevíte, tak položíte tu otázku a ten sen vám na ní odpoví. Takže vám říká něco, co nevíte. To jo, ale jestli to není taková ta jako vyšší dívčí, že já si pak řeknu, jo, je to všechno dobrý, jdu správným směrem, vidím, jako jasně, ztrácím se tam, jsou to nepříjemné věci, ale někdy se sama se ptám, jestli tomu rozumím správně, jestli si to jenom vlastně jako nenakecávám a neulehčuju si tu cestu. Jestli tam nehledám jako lehčí odpovědi. Víte co, já bych vyšel z toho, co jste řekla. Já s tím taky souhlasím a jsem o tom taky přesvědčený, že skrze sny s náma mluví naše duše a mám dojem, že od pradávných dob, když se lidi vůbec začali tímhle zabývat, tak se skutečně mluví o tom nechat se vést. A jestliže mě má někdo vést, nebo jestliže se od někoho nechávám vést, pak se o to lépe nechám vést, když věřím tomu, že ten, kdo mě vede, jako o tom ví trochu víc, anebo že je zasvěcený, nebo třeba, že je na vyšším stupni zasvěcení. A tady opravdu i Jung říká, že když pozorujete sny, třeba dlouhodobý série a máte možnost s někým pracovat roky, tak můžete vidět, že sny jsou vždycky v určitém předstihu. To znamená, že dalo by se říct, že ten, kdo mě vede, skutečně se dívá z jiného úhlu, a prostě vidí dál, vidí líp, jako, jo. On samozřejmě zase, já mu můžu vyprávět o tom, jaký to je trpět bolestí břicha. To zase on třeba neví, jo. Ale on mi řekne, podívej, jo, jako tohle si neuvědomil, tohle nevidíš, tudy vlastně může být ta cesta zajímavější a můžu vám říct, že čím díl se tímhle zabývám prakticky, tak tím větší důvěru mám v to, co mi ty sny přináší, protože jsem si uvědomil a vidím to, že to, ta míra té srozuměnosti a ta míra té zasvěcenosti je prostě ohromující. A zdá se mi, že je skoro jedno, kam se člověk dostane, vždycky k tomu může duše říct něco jako dalšího. Jo, někdy to chvíli trvá. Někdy já třeba půl roku pokoj. A pak přijde a zase. Jestli třeba tohle. Takže já v tom nevidím rozpor. Jo, a i kdybyste si něco namlouvala, tak věřte tomu, že kdyby to ta duše jako nahlídla, že to takhle je, tak ona vám to taky ozvěděla. V tomhle smyslu myslím, že to je opravdu nejlepší vedení, který existuje. Milionkrát lepší než jakýkoliv guru a nebo nějaký zastupitel. No to už vůbec. Zase nějaký pitel, že jo.
Takže po téhle stránce je to něco, co máte vlastně pořád k dispozici a s čím můžete pořád být ve spojení a na co se vlastně můžete spolehnout. Děkuji. Prosím. Divně, jak to říct, je to asi tak 10-12 let zpátky, co mi neustále zdály lítací sny. A do dneška, jak na to myslím, že prostě jdu, odtrazím se, letím. A v tom snu jsem si pořád říkala, nesmíš vyletět moc vysoko, aby si se nestratil. Ale mně se to fakt zdálo jako za 2 měsíce a byla jsem asi fakt dost tupá, protože jsem nepochopila, co mi to chci říct. A blbý na tom bylo, že jsem ráno stávala v 6 hodin do práce a já jsem byla jako velice, velice unavená. Tak jsem byla naštvaná a říkala jsem si, že už nechce, aby se mi to vzala, že prostě jsem chtěla do práce. No a ono se mi fakt přestalo všechno zdát. Mně se opravdu 10 let nezdálo a já teď jako na to furt myslím a říkám si, tyjo, to jako se mi nic nezdá, mě se to fakt zakázalo. Kam to nejde, všem se něco zdá, mně se nic nezdá a já to fakt jako myslím, že to třeba 10 možná něco zpátky. Jako sny se vám nezdají vůbec? Ne. Vůbec žádný? Ne, buď si to pamatuju, nebo jako nepamatuju, ale fakt jsem na to docela zaměřená, protože se na to fakt jako říkám, že by se mi to teď jako líbilo. Tak lítací nechcete a žádný jiný tam třeba nebude. Ne, jako jistý je to, že sny máme všichni, jinak bychom tady nebyli. Já jsem tady, myslím, minule to vykládal, že o těch experimentech, kdy zabraňovali lidem, aby měli sny. A lidi po snad 5-6 dnech byli tak dezorientovaní, že se ten experiment musel přerušit. A nešlo vůbec o nic jiného, jenom než o to, že prostě ten moment toho REM, to znamená, oni ty lidi i spali normálně. Jo. Akorát, že ve chvíli, kdy po těch 4 hodinách prostě přichází ta první snová fáze, tak byli probuzeni. A pak zase mohli spát. A zase se blížila snová fáze a zase jenom jako probudili. A zase klidně si spěte. Ale jenom ty sny to vám jako nedovolíme. No. Takže po 5-6 dnech museli to u lidí přerušit, že lidi přestávali být schopní vůbec se orientovat v prostoru a byli úplně mimo. A už zvířat pokračovali a zvířata pošla během 7-8 dnů. Já teda žiju docela dlouho. No, proto vám říkám, že není možný, abyste se neměla. Jo? No přesně tak, jako nepronikne do vědomí. Nepronikne do vědomí, ale jako kdybyste sny neměla vůbec, tak prostě byste tady fakt fyzicky nemohla vůbec ani existovat. Jo? Protože ono je to takový, já mám tu teorii, že se stejně v tom vědomí, a vidíte, že se to děje i zvířatům, který nemůžete podezírat z egoismu. Jo. A vlastně i to zvíře, když nemá sen, tak prostě pojde. Má všechno, má žrádlo, má, všechno má prostě, ale sen nemá a umře. To znamená, že musí docházet k nějakému dolaďování. A je to logický, že jestli vesmír je živej, tak v určitý moment, kdy vy se jako uvolníte tím, že spíte, tak se tam načte ta nová věc, jo? Ta přítomnost vlastně se načte do té duše. A proto je možný pokračovat, jo? Protože život je přece opravdu jako živej, no? To není jako takhle nalajnovaný. A díky tomu, že noc co noc vlastně se takhle napojujeme, tak můžeme tady existovat. A pro mě ten experiment je teda příšerný z hlediska jako humánnosti, ale samozřejmě nesmírně poučný z hlediska poznání. Že jo? Když jako zjistíte, že opravdu stačí zabránit bytostem, aby měli sny. A nemohou tady existovat. Neudržej se prostě v těle. Takže když jste živá, tak určitě sny máte. Zeptat, já to mám zase jako asi opačně. Mě to zaujalo, že mám i několik snů za noc a vnímám to poslední rok, víc se tím zabývám, nevím úplně kudy s tím, že to je až jako unavující. Jo, a já nevím, jestli jste to říkal vy na nějaký přednášce, nebo jsem to někde přečetla, že to je jako větší buď volání té duše, nebo něco, to prostě z toho nevědomí leze. Ale jsou byly dny, kdy jsem si říkala, že už si ty sny jako nepřeju, ale nezakázala jsem si je. Je to jako ohromný je někdy prožívat, ale to někdy strašně namáhavý a trvá to třeba intenzivně fakt jako rok. Takže já teď přemýšlím, kudy se jako vydat, jestli to třeba vzít jako do terapii nebo... Víte co, tohle to jako bývá dost často v období, kdy třeba ta transformace nějakým způsobem je hustší a nevědomí musí vykonávat hodně práce.
My většinou si to neuvědomujeme, ale to, co se děje v té duši, je taky nějaký druh energie a vyvažování. Jung třeba psal, že on, a já to taky znám, třeba před nějakým výkonem, například právě před přednáškou, prostě měl třeba 2 hodiny úplný úklum. A on říká, to je proto, protože nevědomí odebralo energii z vědomí pro svoji práci. A pak ji tam vrátí. Jo, blbý je, když ji nevrátí. Ale jako, já mám tu zkušenost, že jo, že to vrátí prostě, jo. A někdy je to tak, že v těchto těch obdobích, kdy se skutečně jako něco děje, nějaká jako transformační práce, tak se tak nevědomím tolik spolkne vlastně energie, že člověk může tady chodit fakt trochu i jako bez duše. Není to nic zvlášť výjimečného. Spíš, pokud chcete ten proces nějak urychlit anebo zefektivnit, tak určitě stojí za to právě naslouchat těm snům a pokusit se jim víc vstříc v tom smyslu, když třeba na něco přijdete, tak z toho fakt něco vyvodit. To stojí za to vždycky. Protože tím vlastně pomáháte, jo? Jako to je, oni jsou to jakoby spojený nádoby, které pořád musí být v nějaký rovnováze samozřejmě. Tam je právě v té hutnosti i spousta zajímavého, ale jak je to hutný, tak já to nestíhám odchytávat. Jako. No, proto se to třeba člověk zapisuje. Zase tady platí jedno pravidlo, které si myslím, že jsem taky nenašel ještě výjimku. Když máte několik snů za jednu noc, tak je můžete brát tak, že jsou všechna, že všechny sny řeší to stejný téma. I když zdánlivě vypadají úplně jinak, jo, i když jsou tam jiný postavy a jiný příběhy. A víceméně to, co tam platí, skoro bych řekl zase bez výjimky, je, že ten první sen, bývají často třeba 3 až 4, málo kdy jich je víc, jo, ale zhruba takhle to nějak může být. Tak ten první sen můžete brát jako takový široký záběr z velkého nadhledu a ty postupný sny jsou jakoby doostřování. A ten poslední bývá už vyloženě jako když zaostříte na ten detail. Jo. Když se potom na ně zkusíte tímhle způsobem podívat, tak daleko líp pochopíte to sdělení. A samozřejmě tím, že člověk přijme zprávu od nevědomí, tak pomůže tomu vyvažování, vyrovnávání a potom ten proces, který může trvat někdy roky, tak může být ukončený daleko dřív. A vždycky to poznáte právě podle toho, jak říkám, že najednou se třeba objeví iniciační sen, a ono to energie se vrátí a vy jste prostě v jiném levelu a pak přijdou jiný problémy. Tak, myslím, že máme poslední zbytky vzduchu, tak se chce někdo využít ještě pro otázku nebo nějakou poznámku. Můžu se zeptat na konkrétní sen? Jak chcete, no, ale jak říkám, já tím, že o vás nic nevím, tak asi... Opakovaný, já bych řekla, že roky, ne v, jako v krátkých intervalech, ale třeba během roku 3x, ale to se opakovalo, vždycky to byl sen, kdy mě bylo něco přejet, většinou to byl tank. A pak jsem se probudila, nikdy mi nepřejel, ale prostě tyhle ty sny se mi opakovaly, ale... Pak to ustalo, jo. A už mě žádný tank přijet nechýl. Já si vždycky tyhle ty jako auta, jako autobusy, jako vlaky, tanky, já si představuju, že to je určitý druh přesvědčení. A to přesvědčení bývá často tak nevědomý, že ho považujeme za realitu. A málo kdy nás napadne, že my to takhle vidíme. A proto se to takhle děje. No, to znamená, v případě takového snu bych určitě přemýšlel o tom, co na tomhle světě, anebo na mých blízkých, mi připadá takovýhleho. Jo? A jak, pak už bych jako zvažoval, aha, to se nemusí tolik týkat těch lidí, ale moje reakce na to chování, to znamená moje interpretace. Jo? Protože dřív lidi tohleto zažívali se zvířatama, protože zvířata tak trochu zmizely z našeho života a nahradili je dopravní prostředky, tak i ve snech se to fakt děje. To, že najednou nemůžete najít auto, nebo se nemůžete udržet na silnici, nebo prostě vás přijíždí tank, někdo čeká na nádraží a chce nasednout do vlaku, ale nemůže, vlaky furt ujíždějí a on furt nemůže nasednout. A bývá to
pro mě tady tyhle ty dopravní prostředky jsou něco jako, jak říkám, jako koncept, přesvědčení, jo, můj pohled na svět, jak já vnímám ten svět. A samozřejmě, že pak by stálo za to se zeptat, jestli se s tím dá něco dělat, nebo jestli to takhle prostě je. Pak ustalo to, to potom v jednom čase ustalo a od té doby už se mi to léta nezdálo nikdy. No, tak třeba to mohla být situace konflikt tchýní. Ne, to bylo jako dítě. Jako dítě. No tak to si myslím, to o tom jsem tady vůbec nemluvil. Podle mě děti v těchto těch snech dost často právě skutečně se objevuje jejich reakce na ten svět. Že se to přesně takhle zvláštně valí. Jo? Může tam být nějaká najednou zpráva o tom, že taky že jsou na světě války a zbraně a blablabla. A to dítě to samozřejmě vůbec nechápe, protože proč by to mělo chápat, ale nějak se s tím vyrovnat musí. A to může být, jako tyhle ty dětský sny, dost často ukazují na ten dětský způsob vyrovnávání se světem, do kterého se musí to dítě zařadit, jo, aby v něm mohlo vůbec nějak existovat. A když ty kroky udělá, no, tak samozřejmě není důvod, aby se to jako opakovalo. Existuje nějaký snář, který pro vás důvěryhodný? Ne. Ale počkejte, ta vaše otázka je dost jako rafinovaná. Možná, že nějaký takový existuje, ale já o něm nevím. Celkově si myslím, že snáře jsou prostě komplikovaný. No. Jako, já mám rád, a už jsem to tady myslím říkal, knihu, která se jmenuje Encyklopedie tradičních symbolů. A to není žádný snář, ale jakmile se vám ve snu objeví nějaký symbol, tak se do téhle knihy můžete podívat a oni vám řeknou, co to znamená v křesťanské mystice, co to znamená třeba u indiánů nebo v Číně. Jo? A je to, mimo jiné je to strašně zajímavé už jenom se dívat na to srovnání. Protože u křesťanů je 98% věcí jako ďábelských. Tam je skoro všechno ďábelský, pokud to není Panna Maria anebo Ježíš. Vím, že když jsem četl třeba Netopíra, jo. Ďábel. Pak se kouknete u indiánů, znovu zrození. Pak se podíváte do Indie a oni vám řeknou, no spojení protikladů, že jo. Je to vlastně myš, která lítá prostě. Jo? Oni jdou trochu dál, jako vstoupí trochu dál do toho prostoru, toho symbolu. Takže pro křesťany je to jednoduchý, prostě buď je to ďábel, nebo prostě je to to nejlepší, co může být. Ale radši se zeptejte papeže, jestli vám to schválí. Ale jinak, pokud jste normální lidi s vlastním úsudkem, tak pak můžete to začít zkoumat. Jo? A odkud jdeme třeba tu informaci, že had znamená konflikt? To už je něco jiného. Tohle už je vlastně v momentu, kdy začnete studovat literaturu, která se toho týká, to nejsou jako snáře, to jsou třeba různé knihy. Kdyby vás to zajímalo, já znám dvě knihy, které jsou dobré jako s nima je dobrý začít. Jedna se jmenuje Psychologie snů, napsal ji Ernst Epli. A druhá se jmenuje Sny jako řeč duše. A tu napsal nějaký Diekmann. A to není snář. Jo? Tam to je nějaký analytik, který s těma snama pracuje. A něco, co vám tady se snažím teď říct, si tam dočtete v klidu. A můžete se k tomu i vracet. Jo? A to nejsou snáře, to je prostě, tam se bavíme už o tomhletom. A třeba to, že had reprezentuje konflikt, to, když proštudujete Junga, tak už jako pro vás není žádný tajemství, jo? Protože tento symbol se skutečně objevuje, ten je tak starý, jaký je lidstvo. A vždycky má tady ten význam, i když znamená i Krista. Ale i tak je to Kristus, který do vašeho života přináší konflikt. Jo, protože je pro vás těžký ho integrovat. Takže se zase objevuje v podobě hada. Pokud to už neznamená konflikt, tak se nebude objevovat v podobě hada. Jo, jestli je to srozumitelné. Hned mi to připomnělo jeden kreslený vtip, tím jsme to mohli uzavřít. Jak dva indiáni, indián a indiánka na hatý, jdou kolem stromu a tam jsou jabka a had takhle jim říká, ať si vezmou to jabko. A
pak je druhý obrázek a na něm ten indián a ta indiánka si opejkají toho hada. To je to řešení. Tak já vám moc děkuju za vaši trpělivost a posledními zbytky vzduchu s váma loučím, přeju příjemný sny a přátelskou duši. A jak říkám, kdyby někoho zajímala tady ta knížka, tak 10 jich tady mám. Mějte se krásně.